Dnešním hostem Škoda olympijské jízdy je olympionik, tanečník na ledě, Michal Češka. Míšo, čau. Ahoj, ahoj. Míšo, ty se moc nevyskytuješ v České republice. Čím to je, že jsi takhle v měsíci dubnu v České republice? No, máš pravdu, akorát jsme přijeli z mistrovství světa v Miláně. No a teď jsem strávil pár dní s rodinou, takže proto jsem v Česku. Takhle pojďme říct teda, kde se připravuješ, kde žiješ, kde máš svůj nový domov. Tak momentálně jsem v Detroitu, no, v předměstí Detroitu v Novi. No a tam se tak nějak připravujeme se svojí partnerkou Courtney Mansour. Mansourovou. Mansourovou, pozor, Mansourovou, řekl jste správně. Proč se říká Mansourová a není to už Mansour? No protože to je česká občanka, takže má tu příponu ova. Takže vy máte v letošní sezóně za sebou olympijský boj, ale také boj o olympiádu. Jak probíhá ten boj o pas? Boj o pas byl náročný, ale díky panu Šťovíčkovi jsme to všechno zvládli včas. Takže to byl úspěšný boj. Takhle, sice bydlíš a trénuješ v Detroitu, ale řekni, kde se cítíš jako doma? Doma jsem z Děčína, jakoby ze severních Čech, ale většinu času jsem vyrůstal jsem v Praze, tady právě na Vršovicích, takže možná je tady, no. Děčín, to je takový drsný okolí, jak se kluk z Děčína dostane na led, ale ne s hokejkou, ale na brusle se zoubkama? Tak rodiče chtěli, abych bruslil, protože můj starší brácha hrál hokej, tak rodiče mě dali na bruslení. Táta byl krasobruslař, takže i proto asi. No a tak se mě to nějak přirostlo k srdci, no. Tak jsem u toho zůstal. Jo, říkali si prostě doma dvě hokejky, to nesneseme, to radši. Dva hokejistů a krasáka. Tak. Taneční sport to asi není úplně jednoduchý odvětví. Jste pár, to znamená dva. A dva se vždycky musí domluvit. Jak probíhá domluva v takovém tanečním páru? No, tak za začátku to bylo jednoduché, že jsem moc neovládal angličtinu, takže jsem jenom poslouchal. A... No tak to je ale vynikající způsob, jak to daleko dotáhnout. No, tak je to, jak jsi říkal, je to náročný, takže... Ale je to o lidech a o té domluvě, takže... Courtney je fajn holka, takže to problém není. A proč zrovna tance? Jako proč zrovna tance? S tancema se přece nezačíná hned od začátku. Kdy ti došlo, že nechceš skákat trojitý salchovi a tulupy a luci? No, když jsem viděl právě tebe, jak ses tam u toho mlátil, tak jsem si tady radši budu do tanců. Počkej, takže já jsem byl tou tvojí inspirací pro to, aby si nedělal solovou kategorii. Tak. Super. No, zas na druhou stranu měli bychom tlačenici a nemohli bychom být tak dobrými kamarády. Přesně tak. Je něco, co tě Dan Landa naučil, co si do té doby neuměl? No, nenaučil mě plavat. Plavání to není moje úplně jako silná stránka. Jaký je tvůj oblíbený styl? Neutopit se. Michale, blížíme se do finální destinace. Je ještě něco, co ti leží na srdci, co by si chtěl sdělit našim divákům? Já bych chtěl pozdravit všechny diváky, příznivce krasobruslení a veškerého sportu v Česku. No, asi tak.